Ne, hlavně to slovo, co jsi tam říkala. Pojď ke mně, ať to ukončím ksichtem. Ale ještě můžeš chodit, to já jsem teď Ale jo. začala. Dobré, ukončila jsem. Tak. Tak já jdu jako ještě jedno kolečko tady pro Verunku. To něco. To by měla automaticky. Čekám. Ale klusává dobře. No, dobře. Ale překážku skákat nemusíš. Ale tu modrou můžeš. Tam máš křížek. Skočí 80. No, tam máš 20. Můžeš zkusit na vodítku. To překážka. No tak prosím tě, tak tady ti ho teda hledat nebudeme. Počkej, on je tady někde, já jsem mu dával granicovi. Šošanku, no. Vidíte? Dobrý, šikovný chlapec.